Co se týče toho rozhodnutí, tak ten důvod byl daný tím, že Petr s náma odehrál už v sezóně mnohem víc zápasů než Adam Polášek. Myslíme si, že je lépe adaptovaný na ten mezinárodní hokej v současné době a z toho důvodu jsme se rozhodli pro něj. A co se týče dopsání na soupisku, to opravdu chceme počkat až po zítřejším zápase, protože nevíme prostě, jestli se může se něco stát, což si nepřeje nikdo, ale musíme počkat opravdu až po tom posledním zápase ve skupině. Oni byli oba dva velmi pozitivní, byli strašně rádi, že se toho vůbec mohli zúčastnit a nasáli tu atmosféru mistrovství světa, velkých zápasů tady, a myslím si, že oba dva ví, že to mají před sebou a byli strašně rádi za tu šanci vůbec, že se mohli s náma odjet. Švýcaři budou hodně nepříjemní, ty hrajou nesmírně náročný fyzický hokej, plný osobních soubojů, a taková ta charakteristika jich je především ta zarputilost, ta urputnost těch osobních soubojích. Na to se musíme připravit a mají výborně poskládaný tým a víme, že nás prostě čeká hodně těžký zápas. Dá se to předpokládat, bylo to s tím výhledem, že chceme dostat do hry i víc Martina Zaťoviče a proto ty změny tam byly a chceme dát i Radka Faxu na post centra, který hraje mnohem víc v NHL než na postě křídle a na postu křídla, takže to je ten důvod, proč jsme se rozhodli pro ty změny. Je to tak, protože ty kluci toho mají opravdu hodně v nohách a opravdu i tím stylem, jakým se snažíme hrát, to znamená hodně bruslení, tak to stojí prostě spoustu sil, proto jsou ty tréninky kratší.